Tak ahoj, je neděle, 4 hodiny ráno a my jsme s Anetkou na letišti. A já se teď nechce natáčet. Jedeme spolu do Ománu, takže je to tady, hurá. Těší se, a jo. Právě strávili hodinu a půl na letiště, aby jsme dostali víza. Byla tam neskutečná řada a kluci tady mají na všechno dost času. A teď jsme v transferu do hotelu, tak doufujeme, že už to bude rychle. Máme auto, ty vole. Jak to? Tak jsme tady, tamhle naše restaurace. A tady vypadá, už je tady 6 hodin, nebo kolik 6, viď? Jo. Takže teď jdeme najít svůj pokoj. No. A těšíme se. Je bazén. Tady je klima. A vyklimatizováno. Vypadá to dobře, ale. Tak já vám to tady ještě natočím, dokud je tady pořádek, protože jak nás znám, tak to tady nebude dlouho. Tak. Tady máme takový výles. Je bazén, přímo. Tak my jsme se vybalili, jdeme na večeři, tady už zapadlo slunce, no a půjdeme se zpívat na pláž, jestli ještě stihneme světlo. No těším se, zítra budeme opalovat, tak. Tak, dobré ráno, my jsme teď už na pláži, tady asi 10 hodin, jsme byli na snídaní, vstávali jsme pozdě, včera jsme tady dvě sami holky, žádný děti, tak jsme si mohli dovolit vstát prostě později, což je pro mě docela osvěžující po těch letech. No a je tady teda celkem dost lidí, jsme v rezortu. Protože na jiné místo jsem si netroufla v tom mým stavu jet. A... Ahoj! Letí mi klouk! V pohodě. No a je tady docela dost lidí, já vám to ukážu. Ale moře je nádherný, pláž je taky hezká. Dobře se tu máme.
Tak krásné dobré ráno, Sománu. My jsme se dneska s Anetou hecli a vstali jsme už v půl osmí. A vydali jsme se fotit, protože takhle ráno tady není zase tolik lidí a vypadá to tady fakt nádherně. Ještě není ani takový horko. A že vám tady ukážu. Aneta tam něco domlouvá s místníma. No, je to tady nádherný, no. Vydali jsme se fotit, uděláme pár hezkých fotek a pak budeme snídat. My jsme se dneska s Anet potom už válili celý den na pláži. Já jsem byla dneska docela unavená, protože nějak kolem 4. hodiny raní se tady spustila nějaká znělka asi od DJ a jelo to furt dokola, dokud si to někdo neuvědomil a nešel to zastavit, takže jsem potom měla takový rozhozený spaní. No, byla jsem unavená, takže jsem skoro celý den strávila vlastně pod slunečníkem, podřimovala jsem. A dneska jsme si rezervovali stůl v místní restauraci, která je vlastně mimo All Inclusive Service, ale chceme to vyzkoušet. Já doufám, že tam budou mít nějaké mořské plody. Když už jsme tady u toho moře, tak ať si je dám. A no, jsem docela zvědavá, bude tam prý břišní tanečnice. No a jinak se tady jenom takhle válíme. Užíváme si sluníčko, teplo, Oman. To je moc krásný. Tak a my jdeme na tu večeři. Tak jsme se vyfikli. A jdeme. Další den, tady je 9 hodin ráno a já už tady jako správná Češka blokuju lehátka. První řadu jsem nestihla, ale tentokrát aspoň druhou řadu, protože my s Anetou vždycky přijdeme pozdě a už je tady plno. A teď jsme chtěli prostě lehátka s lepším výhledem. No a dneska nebudeme dělat nic, na zítra jsme si objednali kola. Když se budeme projet, tady je taková cesta kolem ostatních letovisk pro chodce a pro cyklisty. Takže to nás čeká zítra, no a dneska se budeme povalovat, je tady hezky. No, další hezký den. Tak nevím, jestli mě uslyšíte, to tady fouká. A my jsme se s Anet tady vydali mimo resort podél pláže podívat na nějaký mušle, protože vlastně obě fotíme produkty. Aneta pro svoji nadaci Nejen srdcem fotí náramky pro svůj nadační fond. A já spravuju sociální sítě Veledy, kam taky fotím fotky produktů. Jsme si říkali, že se najdeme nějaký krásný mušle a nafotíme to potom s něma. No a to je strašně krásný, chci vám to ukázat. Teď tady chodí docela dost lidí na procházku, ale bývá to tady úplně prázdný. Je to prostě velká bílá pláž a nádherný zelenomodrý moře. Nádhera. Ukážu vám to. Aneta sbírá. A tamhle vlastně v dálce je náš resort. A nikde nic.
dneska je tady zataženo, ale nám se to docela hodí, protože jsme se rozhodli na ty kola, takže se tím nasnídáme a vyrážíme. Takže kolo fakt v perfektním stavu. Myslím, že je to fakt bezpečný kolo, no. Celý rezavý, viď? A jo, dělá to strašně zvláštní zvuky, když člověk jede. A tak my nejsme z porcelánu, že jo? Ale přece jenom. No a stezka cyklistická byla dlouhá asi 1,5 km a já říkám, že přeháním. A dostali jsme se tady do takového jako, co to je, turistický centrum. No, takže je tady pár obchodů, pár restaurací, kaváren, ale je tady hračkářství, což je důležitý, že jo? Takže ano, si sem asi... Hlavně. Jo, a já si chci koupit velblouda taky. Takže se sem asi vrátíme večer po večeři, se spíš kol. Podívat, no, bez kol. Po nějakých věcech pro děti a po nějakých suvenýrech. A ukážu vám, jak to tady vypadá. Je to docela hezký, no. A rouši. Tak jsme dojeli do dalšího rezortu, který se jmenuje Eden. A je tady taková malá farmička zoo. Některé zvířata jsou vyloženě chudáci, jiní tady chodí volně. Ale... A je z toho nešťastná. Ale já si myslím, že i různě po Čechách jsou horší podmínky teda, než tady. No. Což to neomlouvá, že jo? Tak to není Eden, to byl ten předtím, ale je to nějaký fanár. My jsme se vlastně vrátili z kol a šli jsme rovnou na pláž. Mě to docela zmohlo, přestože to nebyla žádná dlouhá trasa, ale moc nejsem už zvyklá, jsem na kole hrozně dlouho nesjela. No a dneska je 28. února a já od rána myslím na Viktorku, protože dneska je den, kdy se Viktorka narodila. A přestože už jsme to spolu vlastně oslavili předem, měli jsme už doma oslavu, a Viktorka dneska slaví vlastně s babičkou, s mojí mámou a dědou, s mojí mámou a tátou, tak je mi to docela líto, no, že s ní nejsem. A když jsem s ní mluvila, tak jsem zjistila, že jí to moc líto není, že ona se tam docela užívá, tak to mě aspoň uklidnilo. No, ale mám z toho takovou sentimentální náladu. Je to vlastně den, kdy jsem se poprvé stala maminkou i já, takže je to taková oslava i pro mě. No, a dneska mi všichni docela jako hodně chyběli. No jo, a už se nám to krátí, brzo se uvidíme.
Tak ahoj, dneska je pátek, tak už se nám to krátí. A tak jsme se hecli, že si objednáme taxika a pojedeme do místního města Selala podívat se na místní trhy. No a všichni čekáme na taxík. Já jsem zvědavá, no. Ono dneska bylo docela zataženo celý dopoledne, tak jsme si říkali, že to bude ideální den, ale teď vlezlo slunce, je to docela peklo, no. Nás právě vysadil taxikář na největším trhu nejstarší. Tady Selala a nejstarším. Al-Hasan se to jmenuje. A teď vám ukážeme, jak je ten trh velký. A tady se nachází mezi touhle sutí. Vždycky most! Tady budou mít pašní. A tady, kdyby si, dívej, pojď sem, pojď. Wait 28, abys viděla povážit. Dobrá. And one more. You choose for me? No, tak Aneta, která má na každý dovolený pravidelně otravu jídlem, si tady dává fresh čus. Oh, sorry. No, tak Aneta se tady přehrabuje v penězích. Je to strašně bohaté, má půlku. Půlku má. Půlku. Tak tady máme ukázku těhotenských chutí. Hranolky, vařená zelenina, humus, který jsem pokydala, chili, arabský chleba, pizza. Ještě mám chuť na špagety. Jo. A ještě tohle jsem předtím snědla. Zamávej! Víc! Ještě víc! Takhle? Tak, my jsme se dneska vydali mimo resort, tady do toho vidím městečka nebo turistického centra. Když se podíváme, co tady mají, co tady prodávají. A taky jsme si řekli, že si tady zkusíme dát večeři, tak jsme si objednali penne s krevetama. Tak snad budou dobrý, protože zítra letíme domů a já bych nerada řešila nějaký potíže střevní, ale tak vypadá to tady, že
Tak dneska odjíždíme domů. S Ajou jsme se shodli na tom, že se tak trochu těšíme i netěšíme. Těšíme se samozřejmě na ty naše blízký, ale můj manžel mi včera psal, že v Praze jsou 4 stupně, tak to je to, na co se netěšíme. Jsme se zvykli na to sluníčko, teploučko. A trošku nás taky mrzí, že jsme se nepodívali, že jsme jako neprozkoumali dostatečně ty krásy Ománu. Já jsem sem vlastně jela s tím, že se podíváme i jako víc mimo resort, ale tady se bohužel nabízely jenom takové možnosti těch půldenních, celodenních výletů ve skupině. A asi by to šlo udělat jako soukromně, ale stálo by to asi hrozně moc peněz. A prostě na tyhle výlety ve skupině, na celodenní, půldenní, se fakt necítím díky tomu mýmu stavu. No ale říkali jsme si tady s Ajou, že se sem ještě určitě někdy vydáme, až nebudu těhotná, kojící a tak dále. A třeba Aja bude těhotná, kojící? Ne, prostě až budeme na tom fyzicky jinak a podíváme se právě tady na ty místa, pro který vlastně já jsem se pro Oman tak nadchla. A to jsou vlastně takový zelený oázy, vodopádky, ta příroda je tady fakt nádherná, což vlastně z toho rezortu vůbec není vidět, my jsme se tam nedostali. A krásný dlouhý pláže. Jo, krásný dlouhý bílý pláže, to tady je, ale chtěla bych vidět víc z té omanské přírody, která je vyhlášená tím, jak je nádherná. No. Takže to zase příště, tentokrát to nešlo a příště to půjde. Příště to půjde. Dneska je trošku pod mrakem, hodně lidí odjíždí. A tak máme úplně prázdnou pláž a konečně bez jakéhokoliv snažení máme místo v první řadě. Takže vlastně jsme tady každý den vstávali brzo, aby jsme to chytili a stejně jsme to nechytili, chytili jsme to jen jednou, jsme se dostali do první řady a teďkom bez jakýkoliv snahy nám to spadlo do klína. Prázdnota. Tak, tady jdeme teďkom naposledy papat. A pak odjíždíme domů. Tak to máme i s dobrodružstvím. Pokazil se nám autobus při cestě na letiště. Tak teď čekáme na náhradní autobus tady. Někde v poušti, no. Tak snad stihnem letadlo. Tak už sedíme v náhradním autobusu. A předtím jsme se do něj sotva vešli a teď je tady několik míst volných, no. I've been praying.